8. A potom druhý čas. Tam je rýchlo, to ide, tak? A rýchlo posun. Co to jedno kolo a druhé? To je tam a hore? Jo, to je jedno na vrch a jedno dole. A pičí, to je na vodě. Dobré, a ještě pojďte tady ten support vrchní, jo? Vidíte, to je ty kola, když se to je.